Takže já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme aktualizace. Dneska jsou bohužel takový aktualizace, že přidali jenom do ně, prostě do trhu nějaký koně a věci. Nicméně já to potřebuji natočit s tím, že si potřebuji vyzkoušet, jestli mi funguje normálně nahrávání, protože mě v poslední době se nějak pokazil zvuk a vždycky to bylo posunutý ten zvuk. A nevím proč, tak potřebuji dát nějakou zkušební nahrávku. Takže to zkusíme tady u tohohle a půjdeme se podívat, půjdeme asi na Stívko. Je to prostě pohledně jenom trzí, že tam jsou nový koně a nový oblečení a tak dále. Myslím si, že je to z důvodu, protože minule byly ty story questy, tak úplně neměli čas pracovat na něčem novým, nebo nebyl nějaký nápad pořádně a tak dále. Což mě jakoby nevadí, já to chápu, že prostě za ty questy, co udělali, tak jako si zasloužejí voraz, prominutím. Protože to fakt jako ty story questy byly bomba. Bylo to pes skvělý. A hrozně mi štve, že právě na té nahrávce ten zvuk je posunutý. Mě to prostě blblo. A nevím proč, takže se to posnažím zjistit. A musím přeinstalovat grafický ovladače, protože to bude lepší. Já se omlouvám, že tady někdo křičí, ale prostě jsou prázdniny, sestra je doma, pouští si tady písničky, křičí, takže tohle byl přesně důvod, proč jsem nemohla předtím natáčet, protože jsme měli společný pokoj a tohle to probíhalo jakože normálně, takže když tak dám do pozadí nějakou písničku, která normálně nebejvá, tak když tak je proto, aby nebylo nic slyšet. Takže, to tu nějak upravení, jsou tu Arabové, to jsem jako pochopila, jestli jsou to noví Arabové, to podle mě nejsou noví Arabové. A 750, ok, a má to i výbavu. Jasný. Hustý. Já nevím, kolik stojí normálně ty koně, ale jakože na to, že je to s výbavou. Jakože OK. A je to ta výbava, která se prodává tady a je to s těma kytičkama. To je docela dobrý. Jakože já žádnýho Araba nemám. Možná bychom měli. Mně se vždycky líbil tenhle ten. Já mám tady tu barvičku úplně ráda, tady těch koní. A nebo ten šedivý je hezký. Nicméně, vůbec netuším, a koukám, že je ten takový obyčejný, tyjo. Jen takový šedivý setík. No, podíváme se, měli by být nový brýle. Jo. Tak to jsou taky ty bzum zum brýle. Já tady to moc nemusím, nebo asi bych si to na svý postavičku nekoupila. Happens. nevím, tohle to není nic pro mě, ani jakoby, mně stačí, že mám brýle v realitě. Já si nechám postavičku tady bez brýlí a ušetřím to trápí. Ne, dělám si srandu. A tady koukám, že se asi evidentně nic nepřidalo ani. To už tady bylo. Dobře, tak to necháme takhle. Co pak tady máš? A jsou nový kapsičky. Čumí, čumí. Hezky. Tohle vypadá jak... jak od těch, od... fuj, eskimáků, nebo jak se jim nadává, který byly v dinu. Takže tady nic nového ani není. A jenom tohleto. Dobře, tak to jsme si projeli. Na to, že jsou to aktualizace, který nejsou nějak vážný, nebo tak je tady docela dost lidí, ale to bude tím, že možná jsou prázdniny. Oh, ty kalhoty vypadají mega dobře. Dobře. Botičky, ty jsou hezký, oh my god, to se mi líbí ten detail, to je skvělý. Rukavičky, klasička. Docela se mi líbí. Líbí se mi ty košilky. Ale nevím, jestli... škoda, že není nějaká hezčí barva, jako jsou hezký, ale nějaká hezčí barva by se určitě... mě osobně líbila víc. To teď to ani nevím, že je takový svetr, ty krásy, tady se rozumím věcí. Já se moc nechodím, takže klobouček. Takže takhle to potom dopadá. Tak, tož znamená... tož, jasný, Natka si z Moravy. To znamená, že asi všechno. S tím, že... já si myslím, že je to na všech trzích stejný, že to nebude někdy rozdílný někde jinde, takže to znamená, že tohle to jsou celý aktualizace. Cože, to jak tady se dějí, toho jsem se nikdy nevšimla, nevím, jak je to dlouho a tak hustý. Nicméně, já si myslím, že pro tohle to stačí. Dělám to hlavně kvůli té nahrávce, jestli to všechno funguje a tak dále. Takže tak, taky jsem to chtěla mít na kanále, přeci jenom, že nějaký takovýhle aktualizace, sice jsou v ozovkách nezajímavý, ale zároveň prostě to mít na kanále, že co kdy bylo a tak dále, si myslím, že je super. Takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo.
Můžete napsat váš názor na ty aktualizace, já si myslím, že ani k tomu není nic moc co říct, prostě dle mého si chtěl dělat oddech od těch příběhových questů, rozumím tomu a jako nápady taky nerostou na stromech, takže to chápu. A nějaký to oblečení se určitě šikne a hlavně ty koně docela, je to výhodné, jakože když se k tomu dáš ten set a tak dále. Takže tak, já moc děkuju, že jste tady byli, ano, to je jak na streamech nad kolo. Já doufám, že se vám video líbilo, já se s vámi rozloučím a zatím čum! Spoken, don't ever forget your golden. I will find a light in your soul.